bylo ten čtyři. Nebylo ten tam ty skladat. Já to vysvětlím, že to bude. Že jsou teda ty přihlášky, propisky jsou když tak tam na baru, tak mě musím dostat všichni jedno. Probíhá tady zapisování se do prezenční listiny, aby bylo jasné, kolik je zde členů, aby jsme mohli hlasovat o programu. Tak nevím, kdo se zde zaprhlo, kde to je. Tady to je. Takže kdo se ještě nepřipsal jako host nebo člen, tak ať se prosím napíše. Ještě někdo se nezapsal na tohle papíře? Ještě někdo se nezapsal na tohle papíře? Ještě někdo se nezapsal na tohle papíře? Ještě já si šel malý jas po hodně po hodně. Já mám barvu na hodně. Já si tak, jak jsme na to s tou prezenční listinou asi dobře, že? Máš to dobře? Jo. Máš tam všechny, jo? No doufám. Je tady někdo, kdo se nenapsal na prezenčku? Zde říct, že tady je jenom 6 členů. Já to ještě nedopsané. Jo, ještě tady chybí. Dopisy člen? Jak vyšly ty testy? Testy? No. Stavujete někdo nějaký porno, nebo co to děláte? Jsem spokojený. Zložil nás, kdo se vidí někdo?
Je rozjebaná, nebo prostě to je to tak? Podíváme kolik to nějak sportuje a byli začali, to nezvyklé. Ty polohy neznáš. No. Vyskuje. To by to funguje, jo? Ne, ne, to je co? Já jsem to nerealizoval, ale jako se tam... Jo, tak tak v pohodě. Takže dobrý večer, vítám vás tady na lednové schůzi Krajského sdružení Jihomoravského kraje. Máme tady navržený program jednání, bod číslo 1 komunální volby. Informace k primárním volbám, asistence s kampaní a je tam zpravodaj PKS z Znojemsko, počítám si tam k tomu přidají i Kenny nebo někdo z Blanska, tak to tam můžeme připsat. Je tam časová rotace 15 minut navržená, pak je zahrada lokálek, organizace promítání a panelové diskuze s protagonisty filmu a odborníky na dopravu Ondřej Kotas 10 minut. Bod číslo 3 je financování PSB plus nové prostory na krajské schůze PKS 10 minut. 4 je krajský kodo vypsané VŘ PKS 5 minut. 5 politické okénko, to bude asi chudší. Brno kraj parlament, protože tady není ani jeden poslanec, ani jeden zastupitel. Je zde asistent poslance, takže to můžeme jako... Asi nehrozí. Jo, takže to navrhuju prostě v tuhle chvíli. Nechat to na 3 minuty a já jako informovaný předám nějaké informace o Brně a o kraji. Termín krajské informační schůzky pro zájemce o členství PKS 3 minuty. Bod číslo 7, nominace do RV. Marcel tady není, já si to můžu vzít za něho. Dej tam v tom případě minutu. A 8. Senátní volby, zpravodaje předsednictvo 10 minut. Tak, chce někdo doplnit program, navrhnout nějaký další bod, něco vyškrtnout? Dobře, tak kdo je pro tento program? 1, 2, 3, 4. Hlasují jenom členové, prosím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pro. Kdo je proti? Kdo se zdržel? 0. Super, první bod, komunální volby, informace k primárním volbám, asistence s přípravou kampaně PKS a pak z moje máci a pan Nevišťák. Čau, Lukáši. Tak jo, tak já to začnu za PKS. Jak víte, na podzim budou komunální volby. Co se týče primárních voleb, tak volby organizuje vždycky oblastní předsednictvo. To znamená, v tom případě, kde existuje místní sdružení, tak to má na starosti předsednictvo místního sdružení. V případě, že tam v té lokalitě není žádné místní sdružení, tak to spadá pod předsednictvo krajského sdružení. To je, co se týče primárních voleb. To znamená, třeba my v Brně budeme mít primární volby asi za měsíc. Tam, kde jsou místní sdružení, tam je to na nich. Doporučoval bych to udělat co nejdříve. A co se týče těch lokalit, kde není místní sdružení, tak tam předpokládám, že právě nás průběžně oslovují lidé. My s nimi o tom komunikujeme, někteří tady dneska jsou, někteří tady nejsou. Takže to vedeme v patrnosti a snažíme se vlastně jako ve všech regionech, kde se nám zdá, že by
za nás mohli kandidovat lidi, kteří jsou s námi kompatibilní, aby se to prostě podařilo. Zároveň musíme dodržovat pravidla, které máme, což třeba pro kandidátku s názvem Piráti znamená aspoň jeden člen v té lokalitě. Tam nelze udělat kandidátku pod hlavičkou Pirátské strany, pokud ani jeden člověk tam není členem Pirátské strany. Takže to je asi tak za mě na úvod. Ahoj. Čau. A teď bych asi dal když tak slovo těm lidem ze Znojma a z Blanska a pak nechám čas na to, kdo se bude chtít zeptat, co zajímá. Lukáš Dubec, jsem tady za místní sdružení z Nojemsko, tak my v podstatě taky primární volby budeme mít zhruba za měsíc, na 11. března. Budeme stavět teda čistě pirátskou kandidátku, za čistou pirátskou stranu, s tím, že samozřejmě máme otevřený primárky, takže se jako může hlásit dokoliv. A mě spíš zajímá, nevím, to možná bude třeba dotaz vlastně na tebe, nebo na se, jakou můžeme očekávat třeba podporu jakoby, no. Čeho z toho bloku nebo něco takového. Případně jestli se pro ty komunální volby zřídí pro ty místa, kde se kandiduje kdy na oficiální volby, jak je Moravský kraj, že jo, tak prostě prima tohle, anebo jestli to máme řešit prostě nějak své pozici, nebo to řešit na byty, jo, prostě na krátký byty to tam. Můžu na to možná zareagovat. Já jsem tenhle řešil primárně právě s tím Kolářským, že velká škoda, že tu není, protože on taky jako chce, že je pro Brno. Takže bych se o tom, určitě by bylo fajn se o tom pobavit, jo? Protože když to se jednou bude dělat, tak se dá jo, kopírovat prostě a je by bylo, aby to každý dělal a bojoval jsem sám, že se to dá jako zjednodušit centrálně. Jo? Takže možnosti jsou. Aktuálně to, co běží jako náš web, tak je vlastně taky kopie vlastně z Prahy. Tam vlastně se dá udělat nějaká postránka celkem v pohodě, jako, jo? Záleží, jako, co tam kdo bude chtít. Takže možná bylo fajn. A možná si to můžu říct, a já prostě to vykopnu tady tu diskuzi, založím třeba na fóru něco, kde se o tom prostě všichni pobavíme, co kdo vlastně potřebuje a společně vyjde se nějaké řešení, které bude nejlepší, jo. Protože vím, že se řeší celou republikově, že ten systém je prostě na hovno, jo, na spravování, že jo, třeba nějaký WordPress a objednat zase třeba nějaký profiku, co něco takovou udělá a tak dále, jo, takže prostě se to řeší jako všelijak. Takže samozřejmě otázka, co se do komunále doreší, takže bylo možná fajn, kdybychom se prostě společně to pobavili. Takže jsme jako úplně založili na formě nějakou skupinu. Děkuju. No, takže to je podle mě ten základ, že volební jako komunál brněnský určitě bude existovat, to znamená to nejjednodušší, když to jsou místní združení z kopčí z velké části a na sás dám své texty, které své fotky. Plus samozřejmě, co vím, tak jako kdyby na celorepublikové úrovni probíhá teď diskuze o nějaké kostře toho celostátního komunálního programu, jako o tom, co bychom měli prosazovat ve všech městech a ve všech, na všech úrovních. To je to spíš jako už pomůžnečku, nebo co jsem nesměl. Pavel Sýbora ze Břence. My jsme tam už dělali taky kandidátku v poslední volby. A donesl jsem tady letáček, který se hodně teda dobře zpracoval si myslím graficky a psychologicky, takže by se to možná mohlo použít jako jeden z možných vzorů, jo. Takže se to zase může a má to tady jo, na počítači, tak si to dáme. OK. Tady na fóru nejlépe, no. Super, můžu tam pořídit ty studie. On taky, já to tady mám, to si to již tak skopíruje, že já jsem antitalent na počítači, takže to nebo moc hrozně udělat. Jo. Dobře, to já, pane Navrkla, já bych si chtěl zeptat vlastně tomu celostátnímu programu, protože nějaký způsobem, když tam vyhlašeme ty primárky, tak ti kandidáti mají souhlas celozřejmě i s tím programem pro ty komunální volby, to znamená, my už nějaký způsobem máme udělaný víceméně jako z toho programu, jako toho komunální máme hotové. Místního. Toho místního. A bylo by dobré, kdyby ta celostátní kostra byla. Jo, úplně přesně rozumím otázce, ale nebál bych se toho, protože vlastně necháte to podepisování stejně může proběhnout až těsně před volbama ve finále, nebo prostě ale někde na začátku kampaně, dejme tomu, do té doby ten program nebyl hotov. A pak stačí jenom dodatečně nechat to schválit, že souhlasí s tím celou republikou, kde když si představím ty odlišnosti v komunální politice prostě ve městě, jako je třeba Brno a
nevím, Karlovy Vary a různé jiné města, ještě odlišnější od sebe, tak je jasný, že ten celorepublikový program bude spíš obecně toho typu, jako chceme transparentní úřady, chceme přenosy. Takže to máme jako asi moc vyšit od toho, co bylo v roce 2014. Nebude, no, takže jako tam to nebudou věci, které budou jakkoliv problematické, jakože pokud by nějaký kandidát s tím měl problém, tak je asi fajn, že nám to řekne dopředu. Tady k tomu mám teda potřebný dotaz. My jsme se o tom bavili u nás ve Březenci ještě ze stranama, které jsme byli v podstatě s náma šli do koalice. A tam zazněl názor, jestli by nebylo vhodné se obrátit na profesionály z marketing, kteří opravdu znají marketing. Takže jestli vůbec něco takového budeme dělat, jestli obrátíme na profesionály, kteří znají psychologii, na trošku se tam šmrcná nějaký malý profesionál. Neříkám, co se těch komunálních voleb týče, tak jsou organizovány tím oblastním předsednictvem. To znamená, ve vašem případě je to pravděpodobně Slovácko, že? Vlastně. Když je to na vás. Budete mít svůj budget a prostě můžete si udělat, jak chcete. A to, že jako centrálně se asi už tady na téhle úrovni pracuje, nevím třeba přesně, jak je to teď prostě na komunálku, na to se teprve řeší. Co se týče třeba voleb do poslanecké sněmovny, tak ty už byly prostě normálně ve stylu jako marketingové kampaně. Tam byli prostě odborníci, půli lidí, panely, testovalo se, které témata jsou pro mě přijatelné, které jsou OK. Takže jako na základě to se ten program dynamicky upravoval. Což třeba jako já z takových věcí úplně nadšený, nejsem věc, mi to připomíná, jak prodávat prací prášek, ale jako rozumím tomu a ta autonomie je prostě taková, jaká je, no, prostě na té místní úrovni to samozřejmě jako je možný. Pro tady kukou programu my prostě, že to děláme na koledí, že se ptáme spíš různě známých a tak dál, to může zabrat, ale my jsme byli schopni podle mě vybrat témata, který můžou zabrat. Vím, že třeba kandidátka, kterou Piráti vědomě v minulých volbách podporovali, tak mě tam vytáhli téma voda. Ale voda jakoby prostě, že je drahá voda, jako vodárenskou společnost a tak dál. A to bylo téma úplně mimo. Já to tak kompletní trefa mimo. Jo. To znamená, tohle se musíme samozřejmě vyvarovat. No, ale vhodné by bylo, aby třeba tady ta marketingová firma nám dala jenom ty oblasti, které jsou třeba té oblasti. To je město od města, protože každý město pár lidí se úplně jiný. Jasné, ale není to výrazná odlišnost. Je důležité nám tak vědět. Toto rozhodně ne. A toto rozhodně ano. A toto si rozhodnete sami. To je základ, protože ve chvíli, kdy je prostě vidět dokumentů, jaký smluv, tak. To je sama o sobě úplně neuvěřitelná směna oproti tomu, jak je to zavedený ve většině těch malých obcí, protože tam právě to dojíždí na to, že to není pod tou veřejnou kontrolou, že to zajímá fakt jako jenom pár lidí a ti nejsou schopni s tou mašinérií jako nic udělat. Že? Takže tam jako to začíná a... Mimo jiné, když se bavíme o té transparentnosti, my jsme dokázali ve Březenci za použití chytrých tahů zabezpečit, že je to zastupitelstvo snímané kamerama. Bylo to opravdu těžké, zavolali jsme znali televizi. Takže... To stejný děláme v Lomnici. No. Takže my jsme tak jako tohle, ty naše jako... Myšlenky snažíme zavádět všude, protože tak jako my jsme dlouho přemýšleli nad tím, jako jak ten systém změnit a to tak jako není ze dne na den. A i proto jsou písku, že všechny veřejní, protože my se fakt to učíme dělat tak, jak se na to může dělat každý. To poručí jednoduchý postup, jak jsme to udělali my. Vzali jsme 5000 do vlastní kapci, zavolali jsme tajně kameramana Profíka a přímo s tím kameramanem jsme došli na radnici. 5-3 minuty před začátkem zastupitelstva začali jsme snímat a prohlásili jsme, ať celkem hlasuje. A neměli šanci nezvednout ruku, protože by jsme to použili do televize. Úplně hned to prošlo a nebyl žádný soudní problém. Zavolal nám za hodinu, za dva dní hudsman a už se to řešilo a šlo to potom na ČT dvojice. Takže je to jednoduché, jak to udělat. Co by požírání a pak když se to stalo, proč jste nám to nenapsali, proč jsme to my jsme nepromovali. Ještě, já jsem ještě tenkrát nebyl Pirát. A my jsem nevěděl, chápu. Že do Pirátu půjdu. Chápu. Že to je jenom na to, že je to celkem fakt jednoduché, stojí to málo peněz. Jo. Byli, je to zmáknuté, už ten případ se řešil u ombudsmana, ale nikdo po mě nechtěl žádnou pokutu.
jako chápu, že ono je těžký říct veřejně, jsem zastupitel, zastupuji vás, ale chci, abyste viděli a slyšeli, jak se chová a co říkám. Asi tak. Je to nevypadné stanovisko ministerstva, myslím, vnitra, že nejde to zakázat. Advokátní kancelář Frank Bolt, bývalý jako servis, jaký prudíči veněmští, tak o toho hodně bojovali a je tam přesný návod, jak postupovat, když ta obět to odmítne. Doporučuji dát si to na internetu vygooglit a na tom Frank Bolt je poměrně rozumný článek, jak vlastně tu dosáhnout toho, když obět blokuje nahrávání zastupitelstva. A je třeba potom proti tomu výrazně postupovat asi jak vědět. Máš odbyla věc, kteří nás chtěli, ale jako prosím. Poprosím, nechám teď ještě chvíli prostor dalšímu regionu. Jo, takže takže bude s Lubošem, takže my jsme se nějak teďka dohodli, bavili jsme se o tom, že vlastně nás je strašně málo na kompletním balivsku na okrese, že vlastně do těch komunárek nedáme v podstatě, protože se musíme jako MSK ustavit aspoň ze tří členů, což je problém, že my ty tři členy ještě v podstatě nemáme a noví členy určitě do těch voleb jakoby asi nebudou. Úplně jako, co se teďka třeba přihlásí, aby mohli kandidovat a tak dále. Takže my máme ten problém, že bychom se neustanovili v jednotlivých městech, to znamená třeba Blansku, Boskovici, jmenovitě v Kunštátě. Tím chcem založit MS Blansko, ne Blansko, ale Blansko pro celý okres, s tím, že vlastně to by mělo jít. A tím, že potom vlastně my jako ty zakladající členové můžeme vlastně jmenovat do těch jednotlivých okresků nebo měst vlastně už tu volbu si sami. S tím, že samozřejmě jsme pod krajem, tak všichni ostatní, že jo, ale s tím, že bychom to chtěli takhle zavíst, takže spíš jde o to, jestli to půjde, jak to půjde, jak s tím poradit, protože vlastně všichni jsme tak nějak nováci v tom, že jo, takže to je asi tak nás tím, co jsem chtěl říct. Jo, tak tam je to jednoduchý, existují vlastně pro to nově schválený pravidla v organizačním řádu, který upravili ty původní, proto jsme měli i chaos v tom, když nakládali tím se Brno, to jsou vlastně dva předpisy, které jsou spolu trošku v kolizi. Ale reálně jako potřebujete tři členy a potřebujete vytvořit nějaký přípravný výbor a něco jako dělat, což ve vašem případě už stejně zjevně jako probíhá, jo, dělo. Takže stačí to zveřejnit. Jo, a zveřejnit prostě ideálně ve foru Jihomoravského kraje. Je tady takový a makový záměr, dělají na tom tyhle a tyhle lidi. A aby to vlastně začalo být pod tou kontrolou a mohli prostě vidět, jasně, posledovat. Jasně, máme první nějaké setkání teďka v úterý, takže vlastně potom se tam domluvíme nějak a bych tam nic nehodila fórum, protože tam se dohodli. Záměr založení musí Blanensko a teď tam napíšete, proč to děláte, kdo to chce udělat. Lidi prostě, někteří se zapojí, někteří pomůžou, někteří vás potrudí. Jasně, tvoj, ale... Tak už to je. Já bych vzpomněl možná, Roberte, že já jsem vlastně začal na Blanensku taky jakoby oslovat lidi, co by byli příznivci drátu. A začali jsme zánět jakoby lidi, co by byli kompatibilní. A do toho se potom ještě našlo sdružení Město sobě. A chtěli by taky si z toho kandidátka být aktivní. Já třeba osobně jakoby s tím zakládáním místního sdružení vloženě bych se spíš chtěl na to zeptat. Podle mě jakoby je rozumnější spíš účastí toho krajského sdružení a duplikovat to, co už se umí a děje na tom místní úroveň, jo? Když si založíme místní sdružení, tak když to líbilo, jak se v tom budeme plácat. A druhá věc ještě, o co mi jde, že v podstatě já jsem posílal přes internet přihlášku někdy v srpnu a na celostátním fóru bylo oznámeno, že spadla databáze, tím pádem se mi nikdo neozval. A já jsem se znovu přihlásil až zase v prosinci. Tím pádem ve chvíli, když se budu zakládat jakoby místní sdružení, tak já nebudu moct kandidovat do ničeho. A když to řeknu, jsem jakoby out. OK. Tak to přihlášku prosím napsat, protože pokud to udělal, tak samozřejmě o tom existuje nějaký log, oni ho jsou schopni vyhrávat, potvrdit to prostě, omluvit se a napravit. Takže to je ad jedna, ale co se týče toho místního sdružení, tak já si jasná opak myslím, že obzvlášť v souvislosti s komunálníma volbama má smysl mít to místní sdružení, protože podle mě nepatřičný očekávat, když se pojádáš, tohle je krajské sdružení a lidi, co přišli. A pokud tady bude diskuze o nějakým lokálním problému v Blansku nebo v Boskovicích, tak jako my o tom víme tak 90% lidí, ale pokud se to bude řešit na té krajské úrovni, tak členové krajského sdružení o tom budou hlasovat a rozhodovat. Jo? A to si myslím, že jako není úplně korektní. Takže vlastně jako je to důležité z tohohle úhlu. Místní sdružení může mít podle
pravidel schůzí jednou za rok a to bude v pohodě. To znamená, vy se můžete scházet neformálně, nedělat si zápisy, fungovat, prostě nezatěžovat se byrokracii. A to, co od vás strana chce, je jednou za rok mít schůzi, kde se zapíše, kdo tam byl, co se dělo a co se dělo. A je lepší jakoby mít Blanenskou, nebo být Blanenskou umožit potom budoucnu třeba... Já myslím, že Blanenskou pak se může stranou. To chci říct, to je prostě, to se donuďte lidi i z toho regionu a pak jako spojte se mezi sebou, prostě to bude úplně jako nejlepší, protože z mého pohledu samozřejmě, co k tomu mám říct, jo, jako já tam nebudu. Přesně tak, jo. Budeme tam prostě my všichni, takže se domluvíme prostě my a pak se to se píše vlastně na to, že na systém a na forum a to, takže se spolu propojte prostě a pobavte se o tom a pokud je ten záměr kandidovat, založit místní sdružení. Já už v podstatě jsem se měl lidi, kteří vlastně by chtěli a kdo by měl pak další záměr, prostě to už bude záležet čistě na nich a jestli proto budou chtít pracovat, tak já nejsem proti. Jasně, ale chci říct, je to důležité to zveřejnění, už jenom z toho prostého důvodu, že v tuhle chvíli třeba naše fórum prochází několik lidí z vašeho regionu, kteří sami nejsou tak aktivní, aby prostě něco iniciovali, ale v chvíli uvidí, že se tam něco děje, tak se takže prostě mám připojí. Už teďka jako v podstatě tam zveřejnění nějaký záměr za tém, s místem prostě setkání a hlavně něco, prostě jak to je dopad. Přesně tak, domluvte si nějaký sraz. Tohle je korekt, no, aby ty lidi vlastně jsme se měli, že pokud to necháme na Brně, tak jsem do Brna pojede, kdo se trefí, třeba zkoušt státu pátek, to se nepojede nikdy. Začekali do Polsku, že nebo do Blanska, že jsme se domluvili, že v Letovicích, že jsem byl výjezdní zasedání, nebo se jakoby, jo, setkání, že tam ty lidi, jakoby ti kontaktně přijdou, tady to zaměle, že vlastně tady v tom, proto se musí založit. Já to prostě zítra ráno se napíšu a bude. A bude. Tak super. Já jsem si jenom přijde, já jsem ještě a už jsem taky vlastně dostupná. Došel komunikaci s ten web a to teda asi se nedostal, protože tak jsem jedna celostátní fórum, co jsou to stejné. Tady se přihlásil a registroval jsem vlastně. Jo, tak to můžu říct, to stejný a plus dodávám, že vlastně, jo, jako nechci plývat na naše vedení, ale tady je něco, co je plně funkční, bez ohledu na to, že tady ta celostátní věc nefungovala, a to je fórum. A na fóru je prostě normálně jako jasný vlákno zájemci o členství, je tam prostě v boxu vypsaný úplně přesně, co má člověk dělat. To znamená, jako je to dohledatelné celou tu dobu od srpna až po teď. Protože nefungoval nějaký volební web, jako k tomu nemůžu jako úplně přesně jako něco říct, než to pošli ten záznam, dne to a toho jsem se regnul, nic se nestalo. Tady. No tak jako... Tak aspoň jméno nebo něco, nebo měsíc prostě, že jo, a v tu chvíli prostě, a odkažte klidně na to, že PKS JMKO mezi tím schválilo nějaké prostě pravidla pro přijímání nových členů a to by to dramaticky změnilo situaci, protože si měl za to, že se zregistroval už tehdy a to nestalo se nic, no. Registrace teďka, no jasně, to rád říkám, to je neuvěřitelný, no. Takže jako já bych byl rád, když to bylo prostě nějak verifikovaný tím, že prostě to opravdu proběhlo, no. Mailem nebo soukromou zprávou na technický odbor, nebo to pošli klidně mně, nebo komukoliv z předsednictva krajského sdružení a my to nějak pořešíme prostě. No. Já mám dotaz od navazů na kolegy. Vlastně vy jste tam měli na době nějakou sekci, jako si tam se příznivcem a tak dále. Já jsem se tak registroval, pak se mě ozval vaše hodí. A teďka vlastně v té zprávě Jihomoravského kraje je řečeno, že budete přijímat po 5 měsících nějakých aktivit a tak dále. A je to po 5 měsících od registrace do fora, nebo vyplnění tady těch formulářů na webu? To chci právě vysvětlit. Tohle je prostě z mé strany, nebo z mojeho pohledu nešťastný z toho, co udělalo vedení, protože pravidla pro přijímání členů platí jako obecně pro celou pirátskou stranu. Jediné, co jsme jako redefinovali, takže tam něco přidali. Ale třeba registrace na fóru je platná pro všechny členy. Jo, jako bez registrace na fóru nemůžeš žádat o členství. A to, že se někdo registroval na nějaké volební stránce, to není žádost o členství, tam se stal příznivcem. Jo, ale vlastně to nezahrnuje vůbec, to neznamená, že automaticky si myslíme, že ten člověk chce být někdy členem. Ten, kdo chtěl být členem, tak ten podle mě měl postupovat tak, jak do té doby najít si prostě příslušné sdružení a tam si naklikat do toho fóra
tam Robert, jakoby byly fakt tři bubliny a bylo zasílat newsletter, stát se registrovaným příznicem a stát se členem. No jasně. A nebylo tam nic, žádný... Tak já ti rozumím, proto říkám, okay. Prosím vás, napište mě to a že to jsou pozici, nebo ty zkusky. No jasně. Nebylo to prostě přes spolu. Tam v tom původně bylo řečeno, registruji se do fora, jako příznivět, ale registruji se tady. Nevím, co s tom dál. Jako. Tak tam to napsaný je, že jo? Přesně tak. Ale jako kápu, rozhodně pro spoustu lidí, co je těžký se něco hledá. Zvláště na fóru. Tak jo, tak trošku jsme přetáhli, tak poprosím, jestli máte někdo nějaký velmi stručný dotaz. A jestli ne, tak úplně nejstručnější. Já jenom potřebuji udělat kandidátku a na tebe nemám čas chodit. Stačí mi to, když tady odevzdám, nebo se s tím nedělám. To nestačí, jo. Já ti to pak řeknu prostě, jo. Tak jo. Takže dva záhada lokálek, houpněte tam na Ondřej. Lokálky na to. Říkal jdu. To je dobře. Jdu. Já vím, no, strašně. Ještě slavšího členství. Tohle byl ou, já vím. To se mě nezapisoval. No, se pak prostě... Tak to nechci tady jenom. Jedeš. Děkuji za slovo. Tak, já tady mám bod, který se jmenuje Záhada lokálek, kde je o promítání filmu, který se zaměřuje na to, že SŽDC momentálně její politika je udržovat tratě, lokální tratě v dlouhodobých výlukách, v nefunkčním stavu, i když tam byly třeba potřeba jenom drobné investice. S tím, že potom teda pobírají samozřejmě za tady tyhle ty trati, které fyzicky stále existují, jsou zapsané jako tratě celostátního významu, tak pobírají dotace, ale nikdy je neopraví. A postupně se děje to, že třeba se vytrhávají ty tratě, rušejí a podobně. Tady jsou prostě protagonisti filmů, toho Záhada lokálek, kteří by chtěli nějaký veřejný promítání. Domluval jsem se s nima jakoby za Piráty. Oni, že mají zájem o promítání v Brně, právě pro veřejnost, s tím, že by potom mohla proběhnout panelová diskuze s našimi odborníkama, s dalšími odborníkama z Českou železnici. A teď poslední zprávy jsou od té autorky toho filmu, že má možnost tady na termín 24. února. Takže já teďka se budu snažit domluvit tady ten termín ve Skale. Mám tam i kontakt od ní, že ředitel Skaly je teďka nějaký spolužák z výšky, takže mám kontakt přímo na něho. On, tam už jsme měli jako nějaké promítání skrz OpenAlt a podobně, takže nemyslím si, že by to měl být problém a tím pádem teďka budu vlastně celý den na ten bot jen o tom, že informuju, co jako dělám, moje jako činnost. Budu zhánět teďka ty odborníky, kteří by mohli vystoupit na té panelové diskuzi. Mám na to poptaný lidi z týmu doprava, který má Pirátská strana, takže Garant a jeho tým. Plus tam budou právě tady těch protagonisti. Můj celý teďka jako ta činnost bude právě sehnat ten prostor a zjistit, za jakého financování nebo co, to vlastně za jakých podmínek tam bude proběhnout. Tím pádem já tady teďka se snažím tak trochu jako lobovat za to, aby vůbec jsme si řekli, jestli chceme zafinancovat tady takovouhle věc, kdy to bude prostě promítání pro tu veřejnost, odbornou veřejnost, takže s odborníkama. Železniční problematika zrovna jako Brna docela hýbe, byť to není tady tahle lokální, ale na jižní, na úrovni Jihomoravského kraje je to docela reflektovaný téma, že tady těch jako rušených lokálek je rovnou několik. Typicky to je třeba příklad ta, co je přes Change, trať do Třebíhlic a podobně. A tím pádem já chci prostě domluvit tady tohleto, všechny pozvat, vás všechny pozvat, ale prostě nejdřív, když seženu teďka ten prostor, tak potřebuji nějakým způsobem jako zjistit, jestli mám vůbec možnost to financovat nějakým způsobem. Já nevím, jaká to bude jako rámcové částka, vůbec nevím. Když jsme tam promítali toho, jak on se jmenuje, Harona Schwarze, ten film, tak kud za kolik to prostě ten promítací den byl, takže to zjistím. A tím pádem já teďka jako můj v nejbližším týdnu bude prostě informovat tady Českou základnu o těch další věci, které jsem k tomu jako zjistil. A teďka to prostě je v tom běhu, kdy začínám velmi aktivně zhánět právě to promítací místo a ty odborníky na to. Protože tam je jako by ta snaha opravdu to tady prostě promítnout a zjistit jako nějaký, co tady té veřejnosti jako o tom bude myslet, informovat o tom veřejnosti.
to celé bude právě na nás, no. Takže jako to je další věc, kterou tam budu potřeba udělat. Právě. Takže protože to tady ještě odpropagace téhle ty akce, chtěl bych na to právě zneužít ten kanál té skaly, kdyby to bylo teda u nich, tak aby to prostě proběhlo i přes mě ta propagace, plus přes nějaký naše jako média a zkusím o tom informovat ještě nějaký zpřízněný spolky, aby to třeba vyvěsil na nějakých svých stránkách nebo jste měli nějaké nástěnce a podobně. Aby se dostalo co nejvíc lidem a zkusím na to zmanipulovat i ten open out. Na to se z kontaktu s Laďou, jestli vůbec bylo možné jako nějakým způsobem s nimi na tom spolupracovat. To není úplně jako jejich téma ty železnice, ale najít nějakou tu podporu na to, no, nějakou prostě jako těch, řekněme, té komunity lidí, která by to dokázala jako propagovat. Jakým způsobem se to, nebo jak na tom bude strana participovat finančně? Já bych právě chtěl, aby strana maximálně participovala jenom na tom pronájmu toho prostoru pro to promítání. Je to jako veřejná akce, bylo by to prostě pro veřejnost. Takže založíš nějaký vlátno na fóru a my tam budeme potom hlasovat, tedy jestli... My spíš, ale zjistím, jako kolik vlastně by nás to vůbec mělo přijít. Což teďka jako nemám vůbec žádný odhad. Jako. Reálně je to dneska podle pravidel hospodaření tak, že do 10 tisíc může rozhodnout hospodář z příslušné položky a do 100 tisíc příslušné předsednictví. To rozhodně tolik nebude. Takže prostě. Jako o hlasování členské základny se asi nedá říkat. Ale diskuze ano, diskuze prostě byla vhodná právě proto, abychom případně hlasující věděli, co jsem to chtěl jako na dnes tady seznámit prostě lidi, kteří jsou tady s tím, že vůbec takovouhle jako aktivitu vyvíjím. A že teďka právě v tom nejbližším týdnu budu informovat dál tu členskou základnu, jak se ten projekt má, protože právě je to teďka už jenom jeden měsíc do toho, než by byl ten daný termín, který se hodí všem těm lidem na to promítání a na tady tu diskuzi. To je panel. Mám, no. Tak, otázky. Já mám k tomu asi takovou věc, já teď řeším přímo vašičkem s kvalitními dopravní obsluhy na Slovensku a tam máme hodně velké téma vlaková doprava. A co se týká těch lokálek, tak pokud bys si nějak pomoct, tak jsem schopen se nějak pověnovat a bylo by to asi možné i s tím nějak spojit s tím zájemstvím. A ta doprava vlaková je opravdu zpávěná. Já myslím, že oni tam právě budou mít i něco, to je z tohohle okolí, z té Jižní Moravy, oni mapovali různý na jedno, ty případy těch lokálek, kde jako... Co to řeší a beru tě na vědomí. Ale si někdo. Dole, děkuju za kaf. Myslím, že navrhni pak přestávku, nevíjo. No třeba potom tomhle bude. Já mám procedurální návrh, že bych po vodě 3 zařadil na program skuze 10 minutovou přestávku. Je, bro. Super, schválen. Děkuji. Tak jo, takže máme bod 3, financování PSB a nové prostory pro krajské schůze. Tak já z toho ujmu, financování PSB je zajištěno, co se týče nájmu a energii. Na tenhle rok. Na tenhle rok, ano. Samozřejmě ten prostor s sebou nese další náklady, my už to teď víme a už nás to nebaví, protože co si budeme povídat, většinu těch dalších nákladů tady nese několik lidí, někteří jako značně. A jedná se převážně o úklid, o všechny ty toaletní papíry a prostě úklidové prostředky. Nejsou to žádné jako horentní částky, ale nikdy jsme vlastně to nefinancovali z krajských peněz, ani z místních peněz, vždycky to bylo z kapes jako členů nebo příznivců. Ale tím, jak jsou chodí stále více lidí, tak to prostě přestává být vnosný. Ten prostor jako fakt denně využívá 20-30 lidí, kteří se tady otočí, což já vím, protože já tady zároveň bydlím, takže jsem na dvě hodky každý den prostě odpoledne večer stavím. A tady pořád někdo je. Jo, dneska je nás tady zase hromada a když třeba jen tu prší bydl nebo sněží, tak je tady fakt jako strašný bordel prostě a někdo to musí utírat, umývat. To znamená, v brzké době očekávejte pravděpodobně návrhy na nějaký profesionální úklid, protože úklid své pomoci i s využitím prostě lidi prostě není funkční. No. Lidi pak tady říkají, že je tady bordel, já to vím, je tady o dost větší bordel, než mám třeba já doma, ale prostě tyhle, kdo to má uklízet, vole, že jo. Takže jako jo. Takže to je jedna věc a co se týče prostoru na nové krajské schůze, tak je to tak, že
jsme svobodní, to znamená, kdokoliv z vás by věděl o jakýmkoliv vhodným prostoru, což vhodný znamená Wi-Fi, 50 aspoň nebo 60 míst, projektor, plátno a za mě jako, nevím, 20 minut od centra max, protože prostě CG se tady vidí jako, vidíte sami z různých regionů jižního Jihomoravského kraje a je blbý asi, aby někdo dojel na nádra a šel pak hodinu třeba do Líšně. Můžeme začít dávat srdce. Jako myšlený dynamický disk jenom na tu danou zkuzi. A já jsem byl iniciativně, protože Šalepka mě samotnýmu, já tam mám easy přístup skrz to, že se tam znám s těma lidma, ale samotnýmu mě ten prostor nevyhovuje, protože on je reálně tak pro 300 lidí, v zimě je tam zima a sedíme tam prostě v obrovském sále jako ve 20 lidech. Tak jsem byl tady vedle v otevřené zahradě dneska odpoledne, tam mají konferenční sál pro 63 osob. Je to úplně jako minimalisticky čistý, jakože jedna stěna je bílá, druhá je prosklená, na třetí je projektor a v bílém prostoru jsou židle a stoly. Židle a stoly, s tím, že má každý svůj stůl, tak těch tam může být 30 a židle bez stolu, tak tam může být 63. Nemají problém s politickou stranou? S politickou stranou nemají problém, pronájem mají 1000 Kč na hodinu. Mm-hmm. A já se tam dneska bavil s tím, že kdybychom byli schopni, kdybychom udělali harmonogram prostě zkuzí na rok, k čemuž nové vedení kraje určitě dospěje, až bude zvoleno, tak jsou schopni nám nabídnout nějakou množstevní slevu. Jo, myslím si, že tím, že to prostředí je aseptický, tam není žádný popelník, žádný bar, žádný nic, to znamená, ve chvíli, kdy tam prostě ta schůze bude, tak to bude rychle hotový, no, protože tam prostě to není jako čím přerušit, není ani důvod si dát přestávku, protože na záchod si může zajít každý, kdy chce, prostě, že jo. Takže já si myslím, že tam by ta schůze mohla být tak třeba za 3 hodiny hotová s rezervou, protože díl než 3 hodiny obvykle nejednáme. Takže by to asi stálo za zvážení. Klidně se všichni mrkněte, je to otevřená zahrada.cz, je to asi 200 metrů odsud na Údolní. A plus, jak jsem říkal na začátku, jsme svobodní, to znamená, kdokoliv z vás máte nebo víte o něčem, prostě, co by splňovalo tyhle parametry a bylo to v pohodě, tak klidně navrhujte. Jo. To fakt jako není dogma. Je to jenom o tom, že to vždycky někdo musí udělat. Prostě. Může skák kádečko Rubinek? Ne, Rubina, ale Rubinek. Je to taky 60 lidí. Nevím, kde to je. Jo, je tam všechno. To v Žabinách? Podle Rubinu je Rubinek. Před Rubinem. To už je prostě to, co říkám, no, že někdo dojede do Brna a pojede 40 minut ještě někam. To není, to bude. Zase se štapuje to 4 zastávky. Fakt? Tak to navrhni. Jo, ale normálně tak, ať se na to můžou pojít. Vykopneme to vlákno k tomu. No, jasně. Já jsem to pánu Zuma posunala, Majce Vašičkovi něco, já jsem našla dvě hospody v centru Brna, kapacita pro 60 lidí a nechci zaplnit, když tam bude konzumace. No já vím, ale já nikomu žádnou konzumaci zaručovat jako nebudu, že jo. Takže, no, tak já jsem se ptala, jak moc vysoká by musela být a oni říkali, že normálně, no tak. Já vím, to nedokážu říct, stavat jak na té šalece, když to řeknu. No, tady proběhla povolební schůze, kde bylo 50 lidí a byl jsem postaven před to, abych do 3 týdnů před Vánocem a sehnal prostor. Tak jsem ho sehnal, že jo, a lidi se ptali, a kolik vás bude? Já říkám, já nevím, minulé nás bylo skoro 50, no. Našel třeba bylo 22. Jo. A plus ještě teda musím dodat, že konzumace byla nevalná, protože každý si dal jeden drink, vevnitř byla zima. A hned jak ta schůze skončila, tak jsme všichni skončili do auta a jeli jsme se. Takže jako asi tak, jo. To znamená, jako já rozhodně nejsem ochotný s někým jako se bavit ve stylu podle konzumace, no, protože to je over, jako tím se nechci natěžovat. Takže prostě buď je to zadarmo a je to zadarmo, nebo je to za peníze a je to za peníze, ale jako nebudu určitě sledovat a říkat, když si ještě pivo, když si ještě pivo, my jsme slíbili borcovi, že vypijem 68 piv. Já to otevřenou zahradu znám, chodím tam pravidelně na akce, byl jsem tam na dvou svatbách, jsou velmi příjemný, pokud myslím, že to je dobrá volba, protože no, čeká vzdálenosti odsaď. Ty jsou velmi pěkný, dá se s nimi velmi dobře na všem domluvit a pokud by to bylo na rok, tak si myslím, že nemáme co řešit a můžeme se věnovat komunální obánce. Jo. Mně to tam připadá jako super. Stálo za to zeptat se ještě vedle ombudsmana, kde je
na pronájem malý sál, který je podle popisu v podstatě to stejný, co ta zahrada. A jestli by nebyl levnější. Nevím, za kolik tam zašlo. Musíme se zeptat taky tam, to tady hnedka vedle. Jo. To bude jeden malo to malý za 7 stovek, čili by to bylo něco levnější, ale nevím. Říkám, tam ta cena, co mají na webu, tak to mě dneska paní při rozhovoru vyporovala, že samozřejmě to se o tom dá mluvit. Smůjde se, no. Víš, těch, ty zkuze se dají tudíž jako celkem naplánovat tak, protože oni mají nějaký svůj kalendář akcí do termínu, kdy zrovna nic nemají, takže oni jsou v tu chvíli rádi, samozřejmě. Když to vykopneme společně s tím, když se bude vytahovat ten harmonogram. Jo, jo. Já bych právě udělal klidně to, že jestli se tady dneska domluvíme, tak já tam tu příští schůzi domluvím. A na místě můžeme posoudit, jestli má cenu s nima jednat o dalším třeba roku. Mm. Abychom prostě neběhali z města na místo, protože to je fakt organizačně jako nepříjemný prostě. Ono se to nezdá, ale ty 4 týdny od schůze do schůze to jako uběhne a ty provozní jako třeba přes den spí dost často, že jo. Takže já to znám, když jsem se někomu pokoušel dovolat třeba 3 dny prostě, že jo. A pak ti řekli, no 17. ani 18. jako nemáme, ale můžete tady být v nedělu odpoledne. Tak. Takže tolik asi k tomu. Kdo chcete zapojit do hledání prostoru, budeme rádi. Uděláme k tomu vlákno a já bych teda s dovolením se pokusil příští schůzi zorganizovat v té otevřené zahradě, ať to vytestujeme. A jestli pokud samozřejmě někdo nevymyslí do, třeba do 14 dnů, než budu vyhlašovat schůzi něco lepšího. V takové chvíli se nám klidně obraťte a budu rád, ale dopředu říkám, že jako hospoda podle mě není to, co hledáme v tomhle chvíli. Tak. Takže přestávka. Přesně tak. Akorát.
co se kraje a místního sdružení Brno, tak nějakou výraznou pomoc v administrativní činnosti nepotřebujeme ani nečekáme. A spíš si toho člověka budeme snažit využít jako volebního manažera do těch komunálních voleb. To znamená, že se pokusíme prostě zaúkolovávat, protože z posledních několika voleb máme tu zkušenost, že fakt jako je potřeba a je to mnohem efektivnější, když existuje nějaký konkrétní člověk, který na to má několik hodin denně. Má auto prostě a může dělat a řešit věci, protože většina z nás pořád ještě chodí do práce. Takže tolik asi k tomu KODO a tím, že to je krajský KODO, je k dispozici celému Jihomoravskému kraji, tak ve chvíli, kdy ho prostě získáme a nějaký člověk bude vybrán, tak by bylo asi optimální buď na schůzi, anebo klidně někde na fóru ve Vlákně se pobavit o tom, co by které místní sdružení chtělo a potřebovalo, prostě s čím by chtělo pomoct, protože jinak se to nedá zjistit. A vy určitě víte sami nejvíc, co vás nebaví, co vás trápí, co vás obtěžuje a přesně tohle by měl dělat ten člověk, který má za to zaplacen. A by to zhruba skončíte někde? Já myslím, že by to mělo být do konce února, jestli se nepletu, jakože vybráno. A jaké jsou tam požadavky? Je to vypsáno už několik týdnů nebo měsíců na volných pozicích na fóru. Jsou tam požadavky prostě organizační schopnosti, práce s počítačem, s našimi systémy prostě a názorová kompatibilita a takový. No. Prosím, papíry na auto. Papíry na auto samozřejmě. Čas. Jasně, no. Papíry na hlavu. Takže tak, no. Takže budeme mít placeného člověka, který nám bude poskytovat určitý servis, takže už teď klidně přemýšlejte, co byste od něho chtěli. A jestli nemá nikdo nic k tomu dalšího, tak prostě některé první body jsme přetáhli, tak tento zkrátíme a máme tady další bod. Politické okénko Brno kraj parlament. Není tady ani jeden městský, ani krajský, ani poslanecký zastupitel, takže já vám stručně můžu říct za to, co se děje v kraji a v Brně, co se celkem teď vím, protože eskaluje ten spor nebo to rozhodnutí o železničním uzlu Brno, který je pro nás celkem klíčový, protože my jednak jako prosazujeme variantu, která má podporu veřejnosti, což je z našeho pohledu ta varianta v centru, protože to referendum, který proběhlo, bylo jednoznačně ve prospěch nádraží v centru. A všechny ostatní průzkumy, nějaký fokus grupy nebo něco, tak ty byly na řádově úplně jiným počtu obyvatel. Zatímco referenda se zúčastnilo desítky tisíc lidí, mám pocit 60, jestli se nepletu, tak těch fokus grupách jsou je třeba 1000 lidí. Situace je taková, že kraj schválil nebo schválil usnesení, které doporučuje, aby nádraží bylo přesunuto na jih, vlastně to je ta varianta u řeky. Ivo Vašiček a Hlavenka se zdrželi a Drápalová ze Zelených byla proti a to jsou jediní tři hlasy, které nebyly pro. Jinak celý to zastupitelstvo složený ze všech možných stran, od komunistů až po ANO, tak hlasovalo pro odsun nádraží v řece. Co se týče situace na magistrátu, tak jak jsem o to informován, tak je tam vlastně úplně identická situace, kdy všechny strany, kromě Zelených, Pirátů a Žít Brno, chtějí nádraží odsunout v řece. My jako koaliční partner jsme vůči tomu protestovali, že, protože to podle nás nemá tu podporu veřejnosti. Koalice odhlasovala, že se udělá ještě jeden průzkum veřejného mínění, který teď probíhá. Brzo budou zveřejněny výsledky a na únorovém zastupitelstvu bude zastupitelstvo města Brna muset hlasovat o doporučení, kam to nádraží dát. A z toho, co vím, tak si myslím, že to bude úplně stejné jako na kraji.
dokonce vlastně teď je jedna zastupitelka zvolená ze Řít Brno, která včera nás informovala, je to Karla Hofmanová, že z jejího pohledu je to nádraží u řeky lepší, že bude hlasovat pro variantu u řeky. Takže tam se rýsuje celkem jako jasný rozhodnutí, který asi není úplně v souladu s tím, co my bychom si přáli. A je otázka, jaký to bude mít dopad třeba na koalici na městě Brně. Ale o tom se asi budeme bavit. Až se to stane, jestli se to stane. A to u Norvé není koalice. Koalice slovo má vláda. Přesně tak, ano. O umístění železničního uzlu Brno rozhoduje vláda, protože samozřejmě železniční uzel Brno je klíčová infrastruktura. To znamená, ty stanoviska krajského zastupitelstva a městského zastupitelstva jsou pouze doporučující a vláda se jimi nemusí řídit. Jo, to znamená, jako, ale když víš, jaké je složení vlády, kraje a města, tak se nedá předpokládat, že by třeba primátor města Brna Buxa, který prosazuje variantu u řeky a byl členem vyjednávacího týmu ANO v parlamentních volbách, nebo po nich, že by nepostupoval v souladu s tím, jak je domluvený prostě s velkým šéfem. No, já si to zničím. No, takže tam si myslím, že jako, když si člověk dá 3 a 3 dohromady, tak to vychází celkem jako jednoznačně nádraží, nebo respektive Brno se vyjádří pro to, aby nádraží bylo odsunuto. Leda, že by ten průzkum veřejného mínění vyšel výrazným způsobem pro centrum, ale to neočekávám, protože ten způsob, jak jsou ty lidi dotazováni. Nedělá se to na vzorku, no, tak nahrává tomu. Jo, tam jsou otázky toho typu. Chcete, aby příštích 15 let bylo rozkopaný centrum města? Nechcete, jo. Prostě nechcete. Jo, a ano, takže chcete nádraží u řeky. No, to tam jako takhle napsaný není, jo. Takže asi tolik k tomu, no. Co se parlamentu týče, tak máme tady jednoho asistenta poslance. Já bych pravdu řekl, tak si myslím, že to, co se tam teď děje, tak není nějak podstatný, protože se pořád neví, kdo je vláda. A dokud se nebude vědět, kdo je vláda, tak je to jako šaškec, jo. Já to nechci průžovat, jenom možná by se to rád radši ještě. Nestalo se za to udat nějakou, asi na to málo času, nějakou reakci. Ale moc se to tak nějak jako připravuje, že jo, tady. Ale my jsme byli teď v pondělí, bylo to pondělí na diskuzi uměleckoprůmyslovém muzeu, kde byl architekt, dopravní inženýr a ekonom, kteří jsou pro nádraží v centru. Ty argumenty, které tam prostě zazněly, tak část z něho pohledu je vlastně jako jasný, drtivý, logický, proto si celou dobu myslím, aby to mělo být v centru. Zároveň vím, že když krajské zastupitelstvo hlasovalo o doporučení kandidáta železniční uzel Brno, tak před tím zastupitelstvem sešlo asi 18 protestujících, z toho byli 3 zastupitelé za Žít Brno a Zelený, 4 byli jejich příbuzní, zbytek jejich kámoši. Každý tam měl nějaký papírek, chci nábraží v centru. Ale takže jako já nevidím žádný občanský hnutí, ani hnutí, jako mezi stranama, protože jak říkám, všechny strany, kromě nás, Žít Brno, který v podstatě neexistuje, to nám teď tady Martin Freund jako řekl, že oni jsou jenom 3. A protože z Žít Brno odcházejí postupně lidé, jich bylo 11. No, když měli jako svůj největší vrchol, tak jich bylo 11, teď jsou 3. Jo. Kdo to je? Martin Holán, Hanka Kašpaříková a Martin Freund. Bára Antonová, Kašpaříková je taky nestraník. Takže Bára Antonová je předseda, Holan je místopředseda, a pak je tam ještě Martin Kroc. Minimálně, asi 3 strany nebo něco? No, zelení, to víte sami, jak na tom jsou. Takže jako zelení jsou v tuhle chvíli strana s 1% podporou veřejnosti. Takže tyto lidi, Žimprno, který vlastně de facto neexistuje, zelení, kteří de facto neexistují, a my, tady asi nezvedneme prostě vlnu občanského. Ale tím občan je úplně jedno v té partii. No já vím, ale právě sleduju to, že tady se to řeší celou tu dobu a nevidím jako nic. Jo. To už vidím víc lidí, kteří se aktivně zajímají třeba o to, aby byl stadion za Lužánkama, nebo aby byl prostě lední stadion za Lužánkama, než
aby bylo nádraží v centru. Fakt jako já jsem pro nádraží v centru, ale ty lidi, kteří to tady plně prosazují, jsou prakticky těch 8 lidí ze strany zelených, 6 lidí z Brno a my jenom. Ale jako, tě, jako já prosazuju jednu věc, no, že ty lidi neví, že ti piráti jsou proti. Jako, co to nesledují? To i ta diskuse vlastně byla prezentována jako z té akcie zelených, nebo ne naše. Protože já tady bych to rád doplnil. Tady to chci doplnit, já mluvím za sebe. Jako Piráti nikdy nevykopili žádný stanovisko ve smyslu Pirátská strana chce nádraží centrum, ne. Pirátská strana má stanovisko, podporujeme tu variantu, která podporuje veřejnost. Takže takhle to je. Třeba jako se ani úplně moc nedívím, že veřejnost to má někde, nebo, protože to je přeci vysoce odborná otázka, jo. Takže jakoby, prostě třeba Lužánky mě překvapují, že prostě jako lidi tam chtějí mít fotbal, jako, to je jednoduchý, dokážeš prostě si sám uspořádat v hlavě, jestli jako to chceš nebo nechceš, ale prostě si nádražně máme tady, no, o pár metrů někde jinde. To je tak komplexní a odborná otázka, že se vůbec jako nedivím, že ty lidi prostě třeba na to nemají vyhraněný názor. To je jako třeba, já osobně třeba, ty jsi teď z Brna. Já osobně na to třeba taky nemám vyhraněný názor, ale, protože já nevím. Ty nevíš, když jsi vlaky, ale. No a to je samozřejmě jako druhý problém, že ve chvíli, že vždycky, když se dělá nějaký referendum nebo cokoliv, jo, tak se tam vyjadřují lidi z Brna. No. Místo toho, aby se tam jako vyjadřovali ty lidi, kteří do toho Brna jezdí. To je jako fakt se, jako, abych jezdil někam do prdele úplně. To je ten úler, jako kdyby... Ale přijde to, že právě s tou Brnou se jedná úplně špatně. Za prvé referendum, které tady bylo zmíněno, tak já si ty otázky vůbec nepotouším. To bylo jako, jestli mám Mickey Mouse dosaz nebo ne. To byly úplně stresné otázky. Nehledě na to, že bylo referendum, tak vlastně ještě nebyly pořádný studie ani připraveny. Teď, no. Co se dělá ten vzorek, tak je zase úplně z testní otázky. Bylo zamítnuto vlastně udělat úzorka, kdy byly referendum, že by bylo drahý přeci. To dělat nebudeme. Když se vyhodí miliardy, to už nezajímá. A já si myslím, že lidi vůbec ani neví pořádně. Jo. Já snad jim uvažuji jako já osoba, jo, protože já jsem inicioval nějakou debatu v České televizi. Takže mi bylo řešeno, že vlastně probíhá ten průzkum, o kterém si hovořil. A že už to nemá smysl, chtěl jsem to ve skále postavit prostě dva politiky a dva odborníky z každého tábora a prostě ani to živě streamovaný na Facebook, kdekoliv to půjde dál a asi to neklapne teda, jo. A pak já to cítím jako osobní takovou nějakou výzvu, že klidně se tam já jako Bárta postavím na ten svoboďák s tím stánkem a budu těm lidem kurva od rána do večera vysvětlovat, že to je to tak a je to tak a budu mi rozdávat čtyřstránkový dokument, co je tohle a co je tohle. Protože ono, jak jste tady zmiňoval Robert, to jsme byli minulý týden vlastně tu středu, to trvalo okolo 40 minut. A jsme odešli na diskuzi, jo? No, to jsme byli řízení. Ale věděli to... jsme přednášky odborníci. To je jedno, ale 40 minut, tam mluvili tři odborníci a to bylo celku pochopitelné. Tam nebylo nic složitého, jako nikoho nezajímá, jestli tam je žulový podloží nebo takový. Podloží. Jste se kopat bude probit. Kopat bude úplně všude a jo, a už asi jsem řekl. No, my jsme tam právě byli i na té diskuzi, která byla delší, jak samotná ta přednáška. Já nebudu pět minut. Souhlas, děkuji. Kdy byla právě ta diskuze, kdyby už jste tam nebyli. A tam se právě přesně tady toto řešilo. Jako tam v podstatě většina lidí, která se tam na něco ptala, tak byla proti. A byla proti kvůli tomu, že měli nějaké informace, že prostě je to lepší, že je to lepší u té řeky. A argumentovali konkrétníma věcma, takže to, že jste tam nebyli, je jako docela na škodu, protože jste právě neslyšeli tu zpětnou vazbu. Lidi to řešej, podloží, řešej prostě miliardu prostě kramy. Jasně, ale budu řešit podloží, tak vám musí být asi nějaký... A, jako ukázka, řešili toho hrozně moc a fakt jako do detailu, že pokud už se někdo to zajímá. Já bych to chtěl prostě nějak jako shrnout, tak jako jasně, platí to, co říkal Marce, super odborná záležitost, protože i z té krátké přednášky těch odborníků bylo zřejmé, že těch věcí, které je potřeba posoudit, je prostě obrovské množství, protože to změní celou situaci v Brně, že jo. Už jenom ten rozkop a už jenom to přeložení, to znamená úplně jiné vychýlení prostě těch dopravních tras, přestupování lidí, navazování dopravy, takže to je jako fakt jako strašně složitá věc. Co se týče té studie proveditelnosti, tak studie proveditelnosti konstatovala,
že obě dvě varianty jsou možné. Prostě za cenu obrovských úprav, ale prostě i ta druhá varianta jsou možný. S penězma je to plus minus 50-50, takže co se týče varianty, řekla, tam je jasný benefit. Bude to dřív hotový, protože tam je územní rozhodnutí, schválený územní plán. Lidi se to dá začít stavět třeba o 8 až 10 let dříve. Co se týče centra, tam je jasný benefit v tom, že přímo před nádražím je prostě uzel městské hromadné dopravy. Tudíž tam nemáš žádných 5 minut na dopravu, na to, abys dojel tam, kam chceš jet, ale vylezeš z toho vlaku a sedneš na tramvaj. A když si vezmeš, že to nádraží využívá 100 000 lidí denně, zhruba, tak 5 minut je prostě 500 000 minut, který ty lidi stráví v MHD každý den. Jo, a ty si to vynásob prostě počtem dnů v roce a vlastně zjistí, že celé to město najednou bude potřebovat jako kurva víc tramvají, kurva víc autobusu a všeho možného. A blbý je, že vlastně tím, že to nádraží není v centru a strašně moc lidí směřuje do centra, ti, co přijíždějí do Brna, tak nevystoupí na tom nádraží, ale vystoupí někde jinde, vystoupí po zastávku dřív a právě budou používat to MHD ještě dřív, než dojedou do Brna. Takže z hlediska těch navazujících nákladů bych řekl, je ta varianta u řeky třeba pro mě jako na prd, ale podstatně, abych tak řekl, já vnímám, že argumenty jsou validní na obou dvou stranách a jak říkám, pro mě je zásadně, že Piráti nikdy neřekli, že chtějí tohle nebo tohle. Piráti říkají, že chceme to, co má podporu veřejnosti. A pokud vím, že proběhlo referendum, kde se několik desítek tisíc lidí vyjádřilo, protože chce nádraží v centru, počítám, že několika dalším desítka tisíc lidí je to uprdele. Protože tak to prostě je. A proti bylo milinu, takže prostě podporu má to nádraží v centru. To je jako jediné, co bych k tomu chtěl říct. Já nejsem schopný posoudit všechny ty hlediska, ze kterých prostě to má být posouzeno, ale jako člověk vnímám, jak já budu osobně radši, když bude nádraží v centru. I kdyby to bylo dražší, i kdyby to díl trvalo, tak mě osobně to jako dává smysl víc, no, ale ty hlediska byly to není podstatné. Posouzení v té studii proveditelnosti, že no. Řekla, je to proveditelné, bez nebavy se o podloží, oni řekli ano, je to proveditelné. Přesně, obě dvě ty varianty prostě jsou hodný, no. Takže to co říkám, to, co se děje. Přesune těch lidí po tom tramvajima, tak to asi bude zdarat, že bude snad prvná trakty. Proto bude dotovat, že oni z jízdenku IDS budou jezdit o 5 minut někde dál, to se dá cvárení čistě. Ano, ty náklady budou přeneseny na Brno a ty náklady jsou každodenní. Jo. Každodenní. Ten, že ty náklady s tou výstavou, když někdo říká, nádraží v centru bude stát o miliardu víc. No dobře, bude, ale jenom jedno. Ale když se nádraží, ona na jídlo bude stát... A tady se hlásí několik lidí, že k tomu... Jo, okay. Já jsem se hlásil dlouho. Tak se přihlásil. Takže kromě toho, že jsme vždycky, nebo že Piráti vždycky říkali, že jsou pro to, co se rozhodnou lidi, tak ještě jsme v minulých komunálních volbách a před něma, tak je říkali to, že klidně můžeme mít nádraží obě dvě. Protože tady se to naprosto zbytečně hrotí tak, že je to buď tohle, anebo tohle. Není potřeba. Praha má taky dvě hlavy nádraží. Jsou od sebe půl kilometru daleko zhruba stejně jako v Brně. Tady klidně může pro lokální dopravu, pro lidi, kteří bydlí v okolí Brna a jezdí do centra, zůstat toho nádraží, který je teď. A může klidně se využít ta evropská dotace 20 miliard a všechny ty ostatní věci a postavit ještě jedno u řeky. To je jedna věc. To je zásadní, za to děkuju, ta je dobrá. Druhá věc, ten problém nového nádraží u řeky je hodně v projektu toho nádraží, protože je to projekt, kde si vyprojektovala správa železniční dopravní cesty obrovskou budovu a to nádraží samotný vůbec neodpovídá 21. století, nemá ani kryty perony. Ale co je nejdůležitější, není tam řešena, jak říkala Roberta, dopravní obslužnost. Konkrétně je tam jedna jediná tramvajová linka a jinak nic. Kdyby se řešilo, a to si myslím, že se neřeší ani v územním plánu, na to je potřeba upozornit, kdyby se řešilo, že vznikne dopravní úzel takový, jaký je dneska před nádražím stávající, aby se tam zbíhaly všechny možné dopravní linky, tramvaje, autobusy a tak dále, hnedka by bylo problém míň a tohle to je potřeba řešit dohromady. Asi, a třetí věc, je taky potřeba se zajímat,
co kdo má teda za plány se stávajícím nádražím, pokud by bylo zrušeno. Protože tohle rozhodně lidem taky není jedno a nebude jedno. Aby se to nesprivatizovalo a potom co z toho vzniklo. Takže je potřeba myslet aj na to využití nádraží, pokud by se teda vyšlo, a to je, to jsou všechno musím otázky, tyhle věci, které je potřeba řešit dohromady. Já si myslím, já jenom se vrátím. Jenom ještě zpátky k tomu, co se týče toho financování, tak v té diskuzi si vzal slovo ještě potom Matěj Holan, který tam říkal, že tam chybí jedna ze stěžejních, ještě ze stěžejních studií, který teprve poté odhalí reální náklady na jednu nebo druhou variantu. Teď co? Ještě tam nechal, to se omlouvám velmi. Já se tady jenom jako host, ale já bych akorát se tak v okolí vnímám, tak bych byl opatrný s těma protestama, protože myslím, že většina Brňáků chce, aby se to rozhodlo. Že jim je celkem jako už jedno, jestli to bude v centru, nebo u řeky, ale už to řeší prostě 10 let. A pak přijde ano a řekne, ale my jsme to rozhodli, my jsme ti nejlepší. Ne, mě šlo, já můžu fakt už jenom mluvit, jo. Doufám naposledy. Ne, mě šlo jenom o to, jestli, a pokud ne, tak ne, prostě tečka, jo. Jestli prostě pak se nepokusit ještě jako kdyby trošku více rozmíchat tu diskuzi, že dneska, já mám ten pocit takhle, že po hospodách o tom mluví úplně každý, ale vlastně nikdo nic neví. Jo, a asi konec už tečka ode mě, jo, že... Já to třeba nesleduju nějak úplně zblízka, jo, ale samozřejmě to, co řekl Patrik, je prostě důležitý. Pokud se přestihuje nádraží, tak to samozřejmě musí přestihovat ten dopravní úzel. Což znamená ještě větší rozbitost toho Brna, jo. A ještě větší náklady, protože to přestěhování toho MHD samozřejmě není jako nic jako úplně levného. A pokud teda to v tom projektu není, že jo, tak to je prostě, to znamená, jako že prostě to není jako nic, nad čím se můžeme bavit, protože to je záležitost naprosto zásadní. Na těch studiích to je právě už. Říkal jsi, že nevíš projekt. Patrik tvrdí, že to není to projekt. Není to tam rozhodně. V původním projektu nádraží u řeky to není, konkrétně tam jedna jediná pravá linka. A jak nic do té doby, ale vznikly ty studie. Studie neznám detailně, možná, že se ale myslím si, že se nezměnil územní plán, to je to, co se s tím nepočítat. Já jsem teda teďka počítala s prolejbusy v Marinkama, co jsem to je, ale všechno, co tam jako pomůže. Tak, přetahujeme už i prodloužený bod, tak ještě poprosím poslední reakce. Já bych se chtěl ten malinko věnovat psychologii a systému vůbec naší strany Pirá. My jsme měli být, já to cítím tak, že my jsme měli být strana, která chce to nejlepší pro společnost, aby to fungovalo tady. Jo? A na základě toho, tady v tomto případě bych chtěl udělat výjimky, protože toto běžný člověk nepochopí. Tady tyto šílené systémy. Neposoudí, to nikdo nemůže posoudit. Nikdo. Toto musí posoudit odborníci. My tvoříme, my budujeme nové město. Toto není nádraží, my budujeme nové město. No, takže udělejme výjimku a zkusme to těm lidem podat, že to nemůže nikdo z nás, co tady je, vůbec pochopit. To musí dělat veliký tým lidí, které jde o to vybudovat nové město, všechno bude nové. Jak vlaky, tak autobusy, tak tramvaje, chodníky, všechno. Celé nové město, to je strašně důležitá otázka. Ale aby se začalo podat, tak to musí být politický rozhodnutí. Asi jo, to ono to nezvládne. Já si myslím, že tohle je jako celkem malinký poznámka, jo. Já nejsem dopravář, já to nerozumím, na co mať já. A mě by se jako lety nelíbilo, aby mě tady po architektuře a městské informatiky jako rozhodoval někdo referendum. To vlastně nejde. Jo, tohle je totiž ten deficit, to já prostě jako člověk právě, který je zase z podnikatelské sféry, říkám vždycky, že jako deficit přímé demokracie je. Když se ptáš u klízečky na to, co si myslí prostě o daních, tak to není úplně korektno. A to je to, co vlastně jako ta přímá demokracie prostě přináší. Že se ptáš lidí, kteří nemají žádný prostě odborný background, ale ptáš se jich. Tu výjimku, tady jsou to rozumím ti.
Rozumím ti a je to prostě no, jako... Od toho ale vznikají ti studie pro vědě to nemusí. Právě o tom, jestli to vůbec má smysl o tom uvažovat, který řeknu normálním lidem, kde odborníci řeknu normálním lidem, jo, jdou obě dvě tyhle varianty, no, chcete si vypůjit. Jasně, ale jakoby odpověď typu ano, jde to nebo ne, nejde to, ten zkušení to musí rozhodnout, jestli varianta A nebo B, nebo nějaká podvarianta. No to je podrobněji posadě. A já myslím, že spousta lidí to pochopí. Já neříkám, jako spousta lidí to pochopí, to je jasný. No. Ale prostě myslím, že to je příliš to dobrá zkušenost na to, aby prostě běžný vrátor můžu opravdu prostě o tom rozhodoval. Prostě já nevím. Já možná jsem trošičku jako mimo příliš, ale na tom úplně konzervativní mutaci. Myslíte prostě, že podborných otázkách to jako tak. Poprosím, klidně pokračujeme v té diskuzi po zkuzi, která podle mě už nebude trvat nějak extra dlouho. Asi tady většina lidí ještě bude. Přišli bychom k dalšímu bodu a to je termín krajské informační zkusky pro zájemce o členství PKS. To má jenom 3 minuty, já myslím si, že to bude ještě krátce. Krajskou informační zkusku inicioval, vymyslel a zaštítil radní města Brna Tomáš Koláčný, který zde dneska není, nebo co omluvil. A takže já si dovolím ho zítra zaurgovat, aby co nejdříve ten termín vyhlásil na fóru. Zeptám se jenom tady z těch lidí, týká se to lidí, kteří chtějí vstoupit do strany primárně. Takže se vás zeptám, máte nějaký preferovaný den, ti lidi, co chtějí vstoupit do strany, protože krajská informační zkuska je nyní pro kraj jedna z podmínek, jak se stát členem. Proto se ptám, takže my budeme teď vyhlašovat termín, nebo respektive Tomáš, krajské informační zkusky. Já jsem schopen říct, bude to v nápise, že nějaký den lidem nevyhovuje. Jestli je vám to chuť, tak nic neříkejte. Asi by bylo fajn, kdyby to nebylo o víkendu. Asi by bylo fajn, aby to nebylo o víkendu, OK, takže pracovní dny. To by byla středa, když bývá většinou schůze tady ve středu, ale jsou vám možná dny. Středa? 18 dní. Takový celkově takový originální nápady. Od kterého měsíci? Co nejdřív, to už ale jak říkám, tuhle aktivitu zaštítuje Tomáš Koláčný, když pokud neřekne, že se toho vzdává, tak je to v tuhle chvíli na něm. Ale já myslím, že on to udělá. Dneska tady fakt nemohl být, protože má něco jiného. Takže já mu to zítra připomenu a řeknu mu, že preferovaný termín je nějaký pracovní den, ideálně v půlce týdne, nej víkend a někdy večer. Je to OK? Je to OK. Tak jo, teď máme další bod. A to je nominace do republikového výboru. Já jsem si to dovolil převzít, neboť tady nebyl, když se hlasoval o programu, tak ti předám slovo, jestli to bude rychlý, ne? Já jsem jenom chtěl pozornit, že běží nominace do republikového výboru, kde spousta lidí žádá o nominaci, která je nutná k tomu, aby potom mohli vlastně se být jako kandidáti, to hlasování poběží a zvlášť. Chtěl jsem tak trošku požádat o svoji nominaci, ale to víceméně už je pase, protože schůze byla přesunutá a ten plán prostě mě o jeden hlas unikla nominace, takže... Tak je. No, ale spoustě dalším, ale spoustě dalším lidí to tam běží, prostě bylo to taky trochu moje chyba, že jsem to dal do dneška, protože do dneška se musí doručit ty nominace, no tak jak si jsem netušil, že to dám do dneška, že to skončí dneska v 9 ráno, jako jo. No, takže to je asi všechno, takže já nemám. Tak já k tomu můžu dodat, že to je teda obrovská škoda. Já jsem byl jeden z lidí, kteří Marcelovu nominaci podpořil a třeba ho všichni teď to neznáte, protože teď měl nějakou dobu jiné povinnosti a aktivně se zapojil až prostě před nějakou dobou, ale jinak je to zakládající člen Pirátské strany, předseda spolu otevřená města za nás a člověk, který byl dřív místopředseda Pirátské strany. A já doufám, že bude jeden z lídrů do Europarlamentu
zaraz. Takže si myslím, že tu problematiku sleduje jako dlouhodobě. Takže to prosím vás, příště čekujte a pokud uvidíte, že se nějaký člověk z Jihomoravského kraje hlásí do nějaké celostátní funkce, tak pokud se vám zdá být v pohodě, tak ho podpořte. No. Asi to teda uděláme příště trochu, protože jak říkal Marcel, to je blbý, že jsme to prošli o půl dne. No. Takže dneska to měl být vlastně apel, aby toho podpořili, že? Ale tím, že to pase. No. A to je dobrý. Ono to nějak před týdnem, že ta zkuze byla posunutá, jo, takže prostě to je. Ale nemůže to hlasování je udělat tady na zkuzi. Můžeme to hlasování udělat na zkuzi, po které 24 lidí jako 40 členů pirátské strany, jako, který jsou oproti mě pokoři, tak to jde samozřejmě. Můžete stát krajskou nominaci? Krajskou nominaci vlastně můžu taky. Takže když je nás tady prostě jenom 10. Můžete dostat krajskou nominaci. No právě. Zkuze byla řádně ohlášena. To je na pazo, to je možné. Tak to tady okay. Můžeme rovnou, že jo, takže jestli jsou vám známy okolnosti a jestli ne, tak se prosím představím teda, jestli budeme rozhodně tak se představím. Tak musíme protáhnout bod, protože to asi... Jak to nám to bylo... Která už uplynula, už to asi nejde. Já jsem teda na to nejsem připravený, abych se vstavoval, ale tak třeba to nějak vládne. Já opravím Roberta, a tady jsem zakládajícím členem pirátské strany, já jsem se připojil v roce 2010. A připojil jsem se takovým nějakým způsobem, vlastně, že jsem znal nějaký piráty, kteří byli moji kolegové, a jsem na něm vždy chodil a říkal, ježiš, tohle to děláte blbě, prostě to děláte blbě. A měli byste to dělat takhle a tohle prostě, a jak jste napsali tu zprávu tiskovou, to se nedá číst prostě a tak. Až pak jsem si jako uvědomil, že vlastně to je blbost, jako, že vlastně jako člověk, pokud se jako něco chce změnit, tak prostě tak mě nikdo jako si nebrání, aby se stal členem a jako pomohl vlastně těm lidem v tom, protože to, co dělali, se mně líbilo, akorát prostě mě přišlo, že to dělali blbě, jako jo. Jsem říkal, to je jako nesmysl, že jo, prostě pojď někoho kritizovat, že teda blbě, já se k ním můžu přidat a vlastně jim pomoct, aby to bylo dobře, že jo. Ono, budeme jako upřímně, že to, že to je blbě, tak prostě z větší části je to tím, že to prostě člověk nemá čas. To je prostě všechno. Čím víc lidí prostě na tom dělá, tím je větší pravděpodobnost úspěchu. A tak jsem se v tom roce 2010 nějak připojil a měl jsem takovou různou historii v pirátské straně, kdy, jak říkal Robert, jsem byl místopředseda. Předtím jsem byl spolupředseda internacionály pirátských stran, což je vlastně globální organizace, která združuje pirátské strany po celém světě. A kandidoval jsem do Evropského parlamentu na druhém místě. S Ivanem Bartošem jsme objeli prostě celou republiku. Bylo to strašně super a pak po 4000 hlasů jsme se tam teda nedostali. No, ale víceméně prostě jako potom jsem tak nějak vyhořel, jsem říkal, tak musím taky mít nějaký jiný život, než jenom pirátská strana, protože to už jako v té době bylo, jsem přišel z práce a prostě jsem dalších 8 hodin prostě jako dělal pirátskou stranu a jsem šel spát. Tak to už jako nebylo taky úplně dlouhodobě udržitelný a kluci, jak se dostali tady do zastupitelstva brněnského, Jirka Ulip s Tomášem Poláčným, tak vlastně mě do toho nějak jako natáhli zpátky, že už jsem se, protože říkám, třeba někoho do komise informatiky, tak vlastně od té doby jsem v komisi informatiky. Pak jsme spolu s Pražákama vlastně udělali takovou jako vlnu prostě ještě s dalšíma městama, které jsou taky celkem otevřený, že založíme spolek, který bude sdružovat samosprávy, aby jim pomáhal sdílet a pomáhal být otevřený, protože často je ten problém, že jako prostě chcete, a třeba na to nemáte, na něco nemáte nějaký informační systém, nebo prostě vám jako myslím, nebo nevíte, jak to dělat a tak dále. Že prostě, aby mohli mezi sebou ty města sdílet nějaký způsoby, jako jak to co nejvíc dělat, jo, prostě založili jsme mailing listy, prostě ty lidi se mezi sebou můžou povídat. Nebo třeba, když já nevím, vy chcete přejít z nějakého strašného softwaru, který je proprietární, prostě na nějaký jiný, který je svobodný, tak pak máte problém, že vám třeba něco nefunguje. A oni už to zkoušeli někde jinde a vědí, jak to vyřešit a tak dále. Jo. Prostě je to
jakoby to, že jsou izolovaný vlastně ty buňky, tak strašně znesnadňuje. Je to prostě typicky jako divide and conquer, jo, takže prostě budou dělat panu. Jo, prostě je těžký začít dělat tu dobrou věc, když vlastně jste od sebe izolovaný, jako vy ty lidi, kteří tu dobrou věc chtějí dělat. Jo. Takže jsme to se snažili nějak spojit, založili jsme ten spolek a já teda jsem se stal předsedou toho spolku, ten mandát mě vyprší vlastně letos. My jsme za ty dva roky, co existujeme, to byl dvouletý mandát, nebo teďka rok a půl, tak jsme jako položili infrastrukturu toho spolku, začali jsme řešit nějaký projekty, najednou jsme se bohužel jako dost zasekli, prostě což byl registr smluv, který mezi tím se implementoval státní, že tam jako byl jako celkem uvnitř politický boj uvnitř toho spolku, jestli to má nebo nemá smysl, já jsem tvrdil, že nemá smysl dělat konkurenci něčemu, co má prostě státní podporu, tak jsme se dělali něčeho jiným. Ale jakoby prostě ten spolek funguje nějak založený a jsem celkem jako pyšnej na to, že jakoby se nám to podařilo vybudovat náš stěžení projekt, teďka se jmenuje City Resort. Nikde bude na City Resort CZ, prostě to úplně boží věc, kterou pojítává ty rozpočet, jakákoliv obec to může okamžitě nasadit. No a řešíme právě taky věci jako integraci s informačním systémem, který používá ta obec, protože jsou víceméně tak jako plus minus tři takový hlavní, který se používají a je potřeba to na to navázat. A to byste se divili, jaký vendor lock-in tady tyhle ty organizace nebo tyhle ty firmy, které prostě dodávají ty obrovský, já radši nebudu jmenovat, který dodávají tyhle obrovské informační systémy, tak jak jsou schopni prostě vyždímat ty prachy, protože to no, my jsme export, jo, balac prostě stovky tisíc, jako už to letí, jo. A ten City Resort máme jako nasazený v několika městech už teďka, snažíme se to nasadit v Brně. Takže jakoby to je za moje poslední od roku 2014 prostě moje největší aktivita. A prostě tím, jak se blížejí ty evropské volby, kdy tam nějak jsem se rozhodl, a jak jsme to řešili teda i doma samozřejmě, že bych to zkusil znova tam kandidovat, tak říká, že je potřeba prostě se zapojit v plnění ty pirátské strany a přišlo mě, že to RVčko je jako ideální způsob, jak se dostat do toho výjimu těch událostí a začít řešit ty věci s tím, že prostě jako plánuju, že ten post toho předsedy spolku otevřená města někomu přenechám a z konců nový počty rozjemete. Takže prostě to přesunul zpátky vlastně tam, kde jsem fungoval před tím, než jsem začal dělat tady ty věci. Tak, dotazy. Souly. Tak já návrhu usnesení krajské sdružení JMK nominuje Marcela Kolejů do republikového výboru. Kdo je pro? To nemusí být. Možná informovat vedle, že se hlasuje, protože je moje zpoždění. Hodně dlouho držte ty ruky na hodně. Ono tak mě dotkuje. Kameru mává, ale pojďte se. Je zpoždění. Pro! Pro! To je druhá ruka. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, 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 čtrnáct
Prosím členy. Tak ještě jedno. Aby se přihlásili opravdu jenom členy, kteří jsou opravdu členy. Ať to nikdo nespustikuje, jo. Můžeme to udělat jméno. 14. Pořád máš 14. Kdo je pro? Proti? To je jedna strany. Zdržel se. Ne, demokracie. To se zdržel. 0. Usnesení bylo přijato. Doručíme ho do podatelny. Nebo do toho jednání neprodleně. Dobrá byroféra. Můžeš to udělat, Ondřej. Můžeš doručit to usnesení. Jo.
Děkuji. Tak já děkuji za důvěru teda. A děkuji za ten geniální nápad do ručit tu krajskou nominaci. Jo. Cool. Tak tím se nám ještě bych si dovolil jako zdůraznit, že to není jako hlasování o tom, kdo v tom republikovém výboru bude. Já jsem to pouze nominovali do volby. Jo, my jsme ho nominovali do volby, protože... Když budou volby, tak ho ještě odklikat tam. Přesně tak, ještě je potřeba prostě supportovat v těch volbách. Je tady ten nápad vlastně napadl toho? Jmenovat ho tady? Já Peťa začíná být jak seriál listě, pane ministře. A já teda ještě doufám, že to skutečně bylo do 31.1. Jsme to dělali zbytečně. Ale já myslím, že jo. Aspoň jsme se tu spočítali, kolik nás. Jsme se spočítali, že jo. Která to nevycházelo. Tak jo, tak máme poslední bod, senátní volby, PKS 10 minut. Senátní volby řešíme. Kontaktovalo nás několik lidí, třeba dnes jsme měli jednání s panem Špilarem, což je majitel salonu kadeřenského střílenky Edvard, nestraník, jáhen římskokatolické církve, člověk, který se aktivně zasazuje za rovnoprávnost žen. A protože je kadeřník, tak poslouchá o domácím násilí, jak ty žensky dostali v pohubě. Takže prostě bojuje i proti domácímu násilí na ženách a tady těchto věcech. A jak to dělá výměnu toho, která přesvědčte růžnáky? Nevím, přesně, každopádně dneska jsem s ním měl starat s Tomášem Kováčným, Tomáše v kanceláři a předložili jsme mu našich 20 programových priorit, které máme v parlamentu, které jsme předložili. Ano, vyjednávání a jednu po druhé jsme je prošli a se vším prostě vyjádřil jako souhlas. Někdy to bylo, jako než jsme to dočetli, tak říkám, no jasně, to je 100%. Takže jako názorově se zdá být velmi kompatibilní, pravda je, že on je v tuhle chvíli mnohem dál ve vyjednávání s KDU, kteří ho budou nominovat. A teď vlastně se čeká na zkoušku, kterou asi udělá Tomáš s někým z KDU, aby se posoudilo, jestli chtějí podporu Pirátů nebo otevřenou koalici nebo jakou formou prostě chtějí spolupracovat na těch volbách. Špilár třeba říkal, že za něho byl určitě rád, kdybychom mu dali doporučení, jak vést tu kampaň transparentně a jak to prostě celý udělat, aby to prostě bylo v tomhle způsobu. A pak co vím, tak další člověk, se kterým jsem se bavil o senátních volbách během celostátního fóra, je zakladatel Pirátské strany, člen našeho sdružení Jirka Kadeřánek. Já ho třeba přemlouval, ať tam jde do senátu, on prostě se zatím jako stále váhá, ale myslím si, že by to byl turecky dobrý kandidát. Asi příběhem jsem zakladatel Pirátské strany a paní zbrojovce a prostě a blablabla a další věci. Tak si myslím, že by mohl být v Brně jako velmi volitelný a velmi přijatelný. Takže to je druhé želízko v ohni, které teď řešíme a třetí reálný člověk, se kterým se o tom bavíme, je Ivo Vašiček, který zvažuje kandidaturu někde mimo Brno, teď bych mystifikoval Břeclav. Je to Břeclav, ale tam je to ve formě jako zvažování. Tam, on říkal, že tam je nějaký silný protikandidát, to si teď nepamatuju, ale fakt to není ještě jako ve stavu, kdy jsme se o tom bavili. Takže jak jistě víte, do kandidátu může kandidovat občan České republiky starší 40 let, takový v Pirátské straně až kolik nemá. Takže samozřejmě jsme jako omezení. Oberte, já tě na chvilku přeruším, promiň, já hrozně spěchám, musím rozumět už nevím. Ty jsi taky kandidát. Já budu taky v primárkách se hlásit, myslím si, že jediný lepší člověk než já je právě zakladatel Pirátské strany. To Václav Klaus. Jirka Kadeřánek si myslím, že jediný to může být lepší než já, jinak jsou tak 20 až 30% lepší než jakýkoliv jiný kandidát. Vám můžu garantovat, ale nemám čas už mluvit o sobě. Jenom si uvědomte jednu věc, tady jde hlavně o to, co ten člověk bude dělat v Senátu.
a nemyslím si, že by bylo dobrý postupovat stejně, jako jsme postupovali minule, protože ten člověk by měl být v pirátském senátním klubu a ne třeba v lidoveckém senátním klubu a měl by pracovat dohromady. Mě třeba nakoplo strašně moc právě to, jak kluci pracují teďka ve sněmovně a myslím si, že něco podobného je potřeba udělat v senátu, jestli chceme mít vůbec úspěch a být tady na tyhle ty věci. Já se doufám, že mluvím tak rychle, ale fakt jsem trošku nervózní, tady přepravím čas. Takže se o tom pobavíme. Ale co je hrozně důležité, ztrácíme čas, tohle to jsme měli řešit před Vánocem. Jo. Všude jinde se to už řeší, je potřeba udělat primárky a je potřeba začít přemýšlet nad kampaní a trénovat kandidáty a všechno podobné. Já jenom ještě jednou upozorním na to, že fakt podle mého názoru není dobrý mít jinýho kandidáta, než který bude plně pirátský. Nemusí to být člen. Můžeme najít ještě někoho úplně třeba superovýho, já nevím, Marka Ilšera, když kandidoval na prezidenta, třeba by tady mohl kandidovat na senátora. Ale ani u něho nevím, jak by to bylo s tou prací v pirátským senátním klubu. Fakt je potřeba myslet tady na tohle, na tu práci potom. Musíš vyhazdat počet senátorů. Ale jasně, že jo, a to předpokládám, že bude. Já třeba, když budu kandidovat tady, tak si myslím, že to vyhraju, takže... Zatím se mějte. Čau. Já mám dotaz. To vidím. Každýho kandidáta, kterýho vlastně Česká, nebo respektive tady v Jihomoravském kraji nominujeme, tak jak jsem to pochopil, na každýho nominanta pak naše strana bude platit příspěvek. Nebo si to bude platit standard. To je podle dohody, jo. Ale jako musí složit volební kauci. Jako předpokládám, že pokud to bude člen Pirátů a bude na něm škoda, tak to za něho strana zaplatí. Pokud by to byl člověk zvenku a rozhodně bych musel podpořit, tak je to asi jako věc jedna. Pokud by to byl člověk, jako třeba ten Pilár, který jsme potkali dneska, tak tam předpokládám, že prostě rozhodně bychom nemysli 100% té kauce. Jako, a otázka našeho podílu na té kampani, prostě samozřejmě to už je vyjednávání a má už nějakou zkušenost a vlastně ve finále to probíhá čistě jako obchod. To znamená, pokud prostě dáme 50% nákladů na kampaň, tak chceme 50% státního příspěvku za zisk mandátu. Pokud dáme 30% na kampaň, chceme 30% příspěvku. Takže tam už je to věc jednání a to, jak říkám, to ještě v téhle fázi vůbec není. On se nám dneska teprve představil a Tomáš by se na potkat s někým z KDU a zeptat se vlastně jako, jakou formu podpory by chtěli od nás. Já jsem chtěl podpořit myšlenku, že pokud bude nějaký kandidát, který bude vyloženě člen pirátské strany, tak prostě by to finančně byste všechno mělo zaplánovat pirátská strana. Při těch minulých volbách, nemyslím konkrétně minulých, ale obecně několik těch minulých voleb, co byly. Já jsem zaznamenal takový názory, že senátor je taková prostě jako individuální soudka, takže prostě by ten člověk, když je to člen pirátské strany, se na tom vlastně měl finančně podílet. S čímž já teda zásadně nesouhlasím. To prostě já si myslím, že ten člověk, pokud my mu věříme, jo, a on, tak on to tam nejde dělat pro sebe, že jo, prostě jo, on to tam, on jde prosazovat naši politiku. A jako nevidím prostě úplně důvod, aby já nevím, když Patrik teda myslím není členem teda zrovna, ale jo, ale prostě když se jako ukáže takový kandidát, teď si nejsem jako upřímně, když teď přemýšlím na hlas, nejsem jistý, když někdo je nebo není členem pirátské strany, jaký to je rozdíl, no, ale rozhodně prostě, když budeš člen pirátské strany, já nevím, Jirka Kadeřávek bude chtít kandidovat, tak prostě bych se styděl po něm chtít, aby participoval finančně na kampani. Ne, já jsem to nemyslel negativně, já jsem to spíš myslel, aby se o tom bavilo do budoucí. A spíš jsme vstavu na člena pirátské strany. Jenom to, že jo, člověk bude grillovaný médií a všim, takže prostě jako já chápu, že by se měl podpořit finančně. Jde o to, že v minulém roce jsme se tady na tohle téma tady bavili a právě padlo, myslím, že to má Koláč mýho, že by si to měl podpořit daný člověk. Dá jiná situace. S tím mám právě jako nesolou, pokud je to člen pirátský standard. Jo. A ještě jsem chtěl, jestli teda můžu ještě chvilku chtěl podpořit to, co říkal Patrik. Prostě, já si mám, když jsme jeli tu evropskou kampaň, nebo když jel Ivo Vašiček třeba tu svoji senátorskou kampaň tenkrát, to už je mnoho let, nevím, kde to přesně bylo, tak
jako my jsme nebyli moc jako v zájmu médií, jo. Třeba v té evropské už docela jo, ale to jsme odřel Ivan, protože byl jednička, všichni ostatní byli ve stínu a tak, a vlastně nebylo potřeba mít ty kandidáty nějak jako zásadně, prostě jako mediálně na trénu, jsme dneska úplně prostě v jiný situaci, kdy od nás očekávají skutečně seriózní mediální výstupy a když tam prostě někdo přijde blakotat a to, já nevím, kolik z vás prostě bylo v televizi, mluvil na kameru nebo prostě něco, nebo stačí nějaká debata prostě, kde máte 100 lidí, tak je to strašně jednoduchý věci blakotat. Tak je prostě potřeba mít lidi fakt prostě natrénovaný z toho a to bude platit od teďka pro každý volby. Ještě ty minulý, co byly ty do poslanecký sněmovny, tam to ještě furt šlo jako přežít. Jo. Lidi nám to tolerovali, že tam přišel prostě člověk X z pirátské strany a začal tam tak trošku jako být nervózní, tak prostě jo, tak furt lepší nějaký nervózní tady, který to myslí vážně a který je upřímný, než prostě nějaký vytrénovaný politik, ale ty lidi nám už tohle tolerovat nebudou. To prostě šlo teďka krásně vidět a i na Drahušově, jo. Který musí mít prostě ten trénink z univerzitního prostředí a stejně mu to moc nešlo. Postoupili jsme do první ligy a prostě lidi budou očekávat ty výkony, že nebudeme mít, tak prostě nám to už teďka neodpustíme. Přesně prostě, my jsme si sami sobě, a je to samozřejmě dobře, ale jako i z pohledu, že teď můžeme doručovat nějaké výsledky, ale sami sobě jsme si to stížili strašně. Tak, ale jinak, když si k tomu můžu úplně krátce dodat, tak je to úplně přesně tak, protože samozřejmě parlament je nejviditelnější úroveň politiky a parlamentní strany prostě tohle společnost od nich očekává, že prostě budou generovat kandidáty do všech ostatních zastupitelských sborů. A typický senát je prostě místo, kde nemáme ještě ani jednou žádného člověka, čistě pirát z pirátské strany, sám pirát, který by se dostal do senátu. A je to jiná hra, prostě je to těžší, ale dneska ten mediální a společenský support takový máme, takže je to jenom o tom najít fakt lidi, kteří mají za sebou nějaký příběh, který stojí za to a pak si myslím, že svoje voliče si to najde v nějakých obvodech, jako nevím jestli v Karviné, ale prostě v Brně. Si myslím, že třeba zrovna zakladatel pirátské strany by měl velkou šanci na úspěch. Hlavně nezapíšu. To znamená, pokud máte nějaký vědomí o někom, kdo by chtěl kandidovat za nás do Senátu, směřujte ho na, zase na ty oblastní organizace, pokud tam nějaká je, pokud tam není, tak na předsednictvo krajského sdružení. A jak jsem vám říkal, tak v tuhle chvíli vlastně ty seriózní jednání byly jenom tři. To byl Kadeřávek a Vašiček, to jsou naši jako členové, takže tam asi není potřeba to nějak rozhodnávat a to další poslání, protože byl dneska ten pán nestraní Kadeřínic, Kudulky Edvard za KDU. Když můžu připomenout, tak v posledních senátních volbách nás o podporu žádala předsedkyně Jiří Brno, Bára Antonová, byla zamítnuta jednohlasně ta podpora, takže není to tak, že nás někdo požádá a my to podporujeme. Byl to náš koaliční partner a je to náš koaliční partner na městě Brně. Přesto když přišla předsedkyně Jiří Brno žádat nás o podporu v senátních volbách, tak by nedostalo, protože diskuze, prosím, která proběhla, nás nepřesvědčila, že je to náš zástupce v senátu. Já úplně neznám detailně program KDU, ale nejsem si jako úplně jistá, jestli člověk, který se rozhoduje mezi tohle, tímhle směrem a pirátskou stranou, jestli jako kde vidí tu kompatibilnost těch dvou věcí, tady to je úplně absurdní. Jako. Oni vidí podle mě, jako jestli troufnu mluvit za něj v tom, že on je prostě věřící člověk a je jáhen římskokatolické církve, což já jsem si dneska googlil, že jáhen je nějaký předstupeň ke kněžství. To znamená, že on přímo už vede nějaký bohoslužby, angažuje se v těch charitativních organizacích, které pomáhají těm týraným ženám a tady v tomhle. Takže tam si myslím, že on vnímá tu blízkost k tomu KDU, ale jak říkám, my jsme si dneska projeli poctivě od povodu všechny naše programové priority, které máme v parlamentu. A na všem byla shoda, jo? Včetně legalizace drog a tady takovýchhle věcí. Takže Michálka má taky společného stavebníka. Ano, ano, máme společného Michálka, takže a když řeknu, možná to nevíte, ale spousta lidí z vedení pirátské strany jsou věřící lidé. Prostě je to tak, no není to stejné, ale je to ta pojící linka, jako když řeknu.
že by to některé to dneska říkal, očekával si, že postaví svého vlastního kandidáta. A měli by vzít úvahu, aby postavili svého kandidáta v lokalitě, kde ten člověk působí a funguje. A aby se odprostil od nějakých snad umístit kandidáta někam, kde chceme zrovna být voleni. Ať už to je to, že někdo chce kandidovat v obvodě, kde je někdo slabší, nikdy nevíme, kdo se tam silný objeví a zma se projde tam toho člověka, který tam nikdy asi nezíská. A poměrně dobře to bylo vidět na prezidentské volbě, když si člověk rozkliká tu takovou analýzu Brna, kde Drahoš vyhrál Zema. A pak když se podívá člověk třeba na krajské volby a podívá se na jednotlivý kandidáty, kolik oni pozbírali ve svých lokalitách preferenční hlasů, tak stavět kandidáta, který získá na třetím místě stejný počet hlasů jako osmý a tak dále, a mít ambici získat se do Senátu, to je prostě úplně iluzorní. Prostě musí to být kandidát, který v tom daném svým obvodě působí, bude se to zhodovat s tím senátním obvodem, kde zhodovat ta volba probíhá. Ten postřeh, protože vlastně na celostátním sněmu byla krásná analýza pražských pirátů, jak mapovali lampy, jak mají zmapovanou do toho analytiku pohybu voličů a tak dále. Ještě jen komentář k tomu středorokýmu Edvardovi. On má poměrně velkou výhodu, že je mediálně hodně známý, úspěšný, co čtvrt rok je v médiích a tak dále. Nevím, kdo jste byli na demonstraci proti Babišovi na náměstí Svobody, vystupoval tam poměrně hezky mluvil, lidi ho oceňovali a tak dále. Je to super řečník do médií. Ale souhlasím s tím, jestli to je pirát nebo ne, vůbec nedokážu říct, těžko říct. A možná třeba ta jeho ambice je pouze získat tu podporu pirátské základny jako takové, pokud by třeba piráti tam piráta nepostavili. A myslím si, že by měli postavit, protože jsou soudní. A jak se jmenuje? Jan Špilár. Jan Špilár, no. Já mám synu Krogotem. Hmm. Já samozřejmě nemůžu tady mluvit za potenciálního kandidáta do primáry. Ale jenom jsem chtěl adresovat tady tohleto. Já to vidím jako podobně, že prostě, nebo pro mě osobně, KDU ČSL je prostě na druhé straně politického spektra, než jsme my. On to každý totiž vidí jinak, protože ta politika je mnohorozměrný prostor a lidi to většinou se udělají projekci do 1D takže pro někoho dvě politické strany, které pro mě jsou úplně na obrácených stranách, tak jsou třeba těsně vedle něj. Jo. Znám lidi, kteří se rozhodují mezi Pirátama a TOP 09 a pro mě TOP 09 prostě na druhé straně. KDU ČSL. To vlastně jsme řešili tenkrát, když kandidoval Libor Michálek za nás a říkám, nemůžu mluvit za něj, jo, ale vlastně ten stav té české politiky je vlastně natolik špatný, že vlastně ty kandidáti politicky právě do toho Senátu, tak vyhledávají podporu stran, který oni chápou jako za rozumný, který chtějí bojovat třeba například proti korupci nebo prostě transparentnost nebo něco takového. Jo, což on si našel, takovou, on tomu říkal trojnožku, tenkrát Libor Michálek, strana Zelených Piráti, KDU ČSL, my jsme tam teda byli těch tři jako nejdůležitější, protože my jsme podávali tu kandidátku vlastně, takže on byl vlastně formálně náš kandidát. I když byla jasná ta jeho inklinace zase jako KDU ČSL, celkem velká. Ale my prostě myslím, že je potřeba tohleto vnímat, jo, že vlastně, že ty lidi jsou ochotní jako smáznout nějaký jako buď ideový, anebo detailistický rozdíly politických stran nebo politických názorů, protože prostě chtějí prosazovat nějaký společný téma. Ale pak to samozřejmě vede k problémům typu, když my máme různý politický názory a Libor Michálek prostě hlasuje nějak, já nevím, podpoří EET nebo něco, jo, a my prostě z toho najednou na fóru prostě to vybuchne. A to je samozřejmě potřeba brát potaz. A přitom, když se o tom rozhodujeme, ale je to samozřejmě součástí grilování toho kandidáta. Jo? Jak budete reagovat, když prostě a tak dále. Jo? A důležitý podle něco je také zůstat s ním v kontaktu. To si myslím, jako, že prostě je jako super. Tam, když se nám to s Liborem Michálkem občas jako rozpojilo, tak pak došlo právě k těm věcem, že on hlasoval úplně obráceně, že jsme chtěli odmyslit, že třeba nemá jako úplně třeba vyhraněný názor, jo? Ale neměl se čeho chytit. A poslední věc, co jsem chtěl, je, že já nevím, jaký jsou jako přesně plány, ale pokud by byl teoreticky třeba kandidát, který je nám nějakým způsobem blízký a nakonec se rozhodneme, ale že ho nebudeme podporovat oficiálně, no, tak zase jako nemá ale smysl proti němu stavět našeho protikandidáta. Jsme museli postavit jinde. Jo. Takže teď jsme v tomhle bodě a prostě jsem rád, že jsme to jako
rozjeli tu diskuzi, protože Patrik třeba říká, že to je pozdě, ale z toho, co já vím, tak moc kandidátů do Senátu jako se zatím neohlásilo. To znamená, jako až tak pozdě mi to v tuhle chvíli nepřipadá. Naopak si myslím, že to, že se někdo v lednu přihlásí, že bude v říjnu kandidovat, stejně jako v květnu nikdo vědět nebude. Že? Takže nemyslím, že to je prostě nějak jako extra super pozdě. A co se týče té případné podpory nebo jejich formy, tak potom samozřejmě bude rozhodovat buď místní nebo krajské sdružení. No. To se jako nedá jinak udělat. Tak, někdo něco k senátním volbám? Jestli ne, tak děkuji. Tím jsme vyčerpali potom je všechny body dnešní schůze. A... Díky, když já si teda v té otevřené zahradě docházím na výjde. Roberte, dneska ti to tak šlo. Přišel v roce 2000, kdy to bylo 11 nebo na schůzi krajskou, já mu na ty první schůzi říkám, ale chceš kandidovat na předsedu. To je pravda. Já jsem to myslel, jako, že když jsem tady před rokem a půl došel.